žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14234 ze směru Vizovice, který dále pokračuje ve směru Otrokovice, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd 17 hodin 28 minut. Kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14269 ze směru Otrokovice, který dále pokračuje ve směru Zlín-Střed, přijede na třetí kolej. Pravidelný odjezd 17 hodin 27 minut.